Ty vole, to je úplně super muzika. Úplně v klidu, ne? 20 minutes later. To není možný, ale! Ne, ty vole, jebat! Když nebudu rushovat, tak je to úplně easy. Huh. Zkus střelit. Zkus střelit, ty debila, já jsem zahodil slepicu z batohu. Proč mi to řekl? Chat, já vím, že to máte nasledovaný od streamerů a tak, ale já to nehrál. Počkej, takže teď vyjedou. Majdu, klidu. Tohle je pičovina, to jsem měl jít tam tudy. Tohle je pičovina, to nedám. To nedám. To jsem přežil, tak to je pohoda. Takže to tě nezabije, aha. Tak to je noob. Ticho. To bylo tím, že jsem krvácel vítrnice. Držte hubu. Jinou od podlahy! Obě, Robinka. Tak ale už já s vámi nebudu bavit teď. Ticho! Jo, tvůj druhý rytíř, to se mě počítá jako. Hele, ty koule, ty vole, tam už by to bylo pak jednoduchý, počkej. Dobrý. Dobrý. Tohle je easy jako. Tohle se dá jako, když zabrzdíš, nejseš kokot. Ty tady jenom na bok to hodíš. Teď přemýšlím. A teď už skáču, čekuj. Ale to uhlo úplně přesně. Tyhle, ta hudba mě začíná pěkně srát. Mě nesere ta hra. Zkusíme ty koule. A dělá, jak to práskám. Ten začátek jsem úplně lupl. Jde v klidu. To vůbec jako nechápu, ale jako. Tak dělej. Ty vole, já nedám ten začátek ani čedochu. Já nedám ani ten začátek, ty vole. Logicky, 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 půjdu po boku. Tyhle, ta hudba mě motivuje, jak... Ty mičo. To se přestalo točit, kámo. Aha, tak ne. Já to dám. Já to prostě dám. A teď! Hej, to je tak debilní pocit! Protože já to úplně cítím! Že to tam mám! Ještě podle mě to bude trvat tak hodinu. Než prostě se někam dostanem, takže... Hej, co tohle? Tak seš kus čuráka, co to je za píčovinu! Jsem myslel, že to je nějaký skrčení, ne? Nebo rychlost, ty seš... ale už jsem to vymyslel, na co to může být dobrý. To co tohle, dívej. Jej. To nefungovalo úplně, jak jsem chtěl. Ten začátek je easy, to už mám jako zandaný. Hej chat, já jsem fakt takový noob, že se nedostanu fakt ani. Ale! Druhou stranou, hej, to není reálný. Ta druhá strana nedává smysl, to je rychlý jak svině. Ha! Safe! Ty vole, slepicu, hoď ty debile! Tak ty seš debil, to jsem neviděl! Počkej vole. Počkej vole. To mě nerozhodí. Jebe. Jako jebe. Jako jebe. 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 Jebe! Ha! Ty vole. Achu. Co to... Co to do píči? Ty vole, no mě zajebal do jamky, ochu. Jako... Co děláš, ty píčo? Dobrý, dobrý, prostě... Já tomu rozumím, já tomu jako rozumím, ale zároveň ne, no. Dobrý, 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 dobře. Vida, Bazovi celoživotní úspory. Easy.
To se bojím, že mě liskne přes držku. Hele, hoši, co to krvácení jako znamená? To jako, o co jde? Co to je tohle? Co to je, hochu, tohle? Co to je, hochu? Už jsem nejdál, hochu, potřebuji strašně rychle, potřebuji safe. Jako extrémně, čekuji tu dálku. Já vůbec nevím, jako, o co tady jde. Zkusím na to šlápnout. Spotkem, ty vole? Prostě do ty díry půjdu, ne? To je easy, ne? Co tohle je za píčovinu, hochu? Co je tohle za píčovinu? Tak co děláš, jsi idiot, jsem to chtěl jenom sejít? Hnedka! What the fuck? Kámo, to mám ale... Teď nevím, jestli mám dát to CTRL. Ty vole, teď dělej, dělej! Dělej! Není mu to tak hodně zase. Točíš se jak největší pínis. Ty se špíča, co děláš, ty vole? Ej, kdybych měl save teď, tak to není takovej pain, já to nechci jít znova čet. Píčo, já jsem nic neušel ještě. Tamhle jsou teprve ty hejbací kameny! Ty vole, mám pocit, že už jsem ušel tak 70 kilometrů. Jsou tady furt ty hejbací píčoviny. Hej, tak to je ale zkratka jako svině, hochu. Ty hejbací kameny jsou zkratka jak svině. Pardon. 3, 2, 1, jdu. Ty krávo, jako málem jsem spadl, protože mě nedošlo, že můžu skočit na tady ten výrůstek, než na tenhle kopec, jako jo. Tohle byla těžká halus. Jako fakt potřeba save, hochu, to by mě uklidnilo, že jenom jsme jí celý. A tamhle nechápu, jako kam jdem. Nás to musí na konci zvednout trochu. Ty piček, tohle bude strašná halus. Já nevím, jak moc to může být nakloněný. To je piči. To jsem neviděl! A bylo to nejlíp. Tak chlapi, jinou. Tak to jo. Ochu, kdybychom mohli, hele, já teď dvakrát zkusím tu zkratku, jo, to by byl pokčemp. Kdyby vyšla ta zkratka, tak by to byl pok jak píča. Ale to se vůbec jako nemůže stát, podle mě. A už, i když to vypadá divně, tak už. Ty jste píč, to je píčovina, vole. Tak to musím zandat, dívej, jo. A teď už prostě, i když to vypadá halus. Tak ale to nebyl. Okay. Už! No to je píčovina, vole! To je úplný výsměch, ta skladba. Hell yeah! A už! Dobrý, já se svezu. Ej, proč mě ta hudba úplně vysmívá se mě? Mám pocit, že běžím s posranou prdelí dom. Využít plošinu, kde je bodák? To vůbec nevychází. Když možná? Co za radu, ty debile! Hoši, já mám plán. Já tam z těch mrtvol udělám kopec. Já tam udělám z těch mrtvol most a normálně ho přejdem. Ticho, teď fakt myslíče. Ale! Dej výpečky, prosím. Jako, ty mě chceš úplně jako dojebat? Typičo, jsem se zaseknul, man. Já tady hraju největší, vole, psycho, brz mi řekne dej výpečky, Joši. Vy jste fakt, sorry, omlouvám se, chat. Někdy jste fakt natvrdlí, děcka. Hoď to! Hoď to slepicu! Ty pičo! Yes!
Teď mě to nesmí doprcat, čet, jakože fakt. Jak to vemu, jako? Mám to. Ty vole, no tak to je pecka. Tak to je pecka, oh, to je pecička. To je pecička. Tvoje ta hudba, já teď nepřepnu tu hudbu, ty vole! Mě bude furt hrát tahle hudba! Chat, chápete, že když dáte save, tak vám bude furt hrát ta hudba. To mě hodí do piče. Co děláš? Co děláš? Ty vole! Jak jsem to udělal předtím, jo? Už vím. Už vím. Ne, to mě liskne. Tyva, to seš kokot. Přepněte tu hudbu. Přepněte tu hudbu, ochu, nebo se z toho zeseru. Ty vole, já jsem úplně zapomněl, že mám skočit z toho. Ono to vyšlo na halus. Tak to... Ty vole, já to nemůžu poslouchat hoši. To mám vychytaný. Za save, pičo. Držu mu! To je na jedno použití. Ticho, tohle je easy už, ten save vemu znova. Tohle už mám vychytaný jak piča, fakt jako. Čekuj. Tohle už se nebojím, jakože bych dojebal, ale ten save musíme trefit. Jak hovno, hoši, ten na začátek máme zandanej neskutečným způsobem. Jako úplně bez problému. Já se nemůžu dívat na chat, chlapi. Tak dobrý, ale nemůžeme ten save brát jakože je to dobrý, jakože to můžeme jen tak projebat úplně lacině. To prostě tak nemůžeme brát. Skoč prosím tě dál. Dobrý. Tak. Tak. Bacha teď. Bacha teď. Dobrý, zvedej se, nic mu není. Jsem na to nechtěl jít! Jak šéf, teď v klidu. V klidu. Tak. Ale co je, vole? Máš v kotníkách nasráno! Pane bože! A je dobrý, hele. Jako ten začátek sejfu, pohoda. Jako ten začátek sejfu je fakt pohoda. Ty vole. Ty vole. Ty vole, hochu. Hochu! Jsem mluvím speedmaster. My speedrunner varel. No, teď už nebudu tak speedovat, jo? Ty pičo, ale... Ten týpek zase málem udělal... Do prdele! Pšt. Vole. Já mám hoši takovej vnitřní vztek. Že bych nejradši něco uhodil. Uhodil! Fakt bych do něčeho uhodil! Proč si dělám nervy, pičo? Víte, je to hezká hra? Vodínka, hudbinka... Patrně, žádnou kokotinu. Ale to nebyla ko...
kokotina, ty vole! To byla halus, jak svině! Čau, Darinko, hrajem... Dobrý? Teď, ne, ne, dobrý! Ne! Co? Kam jdeš? Ty vole! Přestaňte hra backseat gamingova... No tak, ty jsem píčivý kok. CTRL! Vrať se! Na kraj! Ty depřote! Ty pičo! Ty pičo! Ty koko! Ty vole! Ty vole, takový bombarder! To chuti říkám, že si tohle budem hrát do desíti. Tak pak tady budem sedět jenom. Normálně se mě cvrkl pták, že to ani nevím, že to jde prostě. Ještě. Co tohle je za kombo? Hele, skákal jsem až tamhle na ten velký, že jo? Nebo ne? Nebo ne? Já mám teď úplnou halus! Skákal jsem až tam na ten velký, že jo? Jako doleva jsem neskákal, čet vyklobás. Jo, a teď jsem skočil na ten velký. A teď na tu trubku až! Ha! Hell yes! Yes! Hell yes! Ticho, to nesmíme došoustat. Nice, a teď hoši to... Hele, tady to byla strašná halus, předtím jak jsem to dal, jo? Není co mám dělat. Mám spocený ruce, normálně. Pozdě. Pozdě, ty kokot, pozdě! Pozdě! Ty debile! Pozdě! Ale tamhle ta je fakt pomalejší na pohled, ta levá, anebo to je normálně halus. Potom. Jenomže já nevím, víš, co bych si hrozně chtěl vyzkoušet? V jaký fázi on tam ještě stojí a nesklouzne? To je nejvíc důležitý teď. Víš, jak to myslím? Jakoby já potřebuji vědět, jestli už teď můžu skákat. Asi jo? A už je to v piči. Víš jak, já nechápu. Když to bude na stoj, to tak skákej, ty vole, tady ne, to mě přijde blbost. A on než tam doletí, ty vole. Ty pičo. Ty pičo. Ty piče hochu, dejte mi tady safe, tady mi dejte safe, panebože, tamhle mě lískne kapr je čerstvá. Já se bojím tady nějaký pasti, nebo ty vole, jak mám na tohle přejít. To normálně snad skočím z vrchu. Tady odsaď normálně. Nebo jenom krok mám udělat, skočí to. A teď nejme si udělá krok, až na tu druhou, skočíme na tu druhou až čet. To dáme až tu druhou, ne. Podle mě, jako podle mých výpočítá, podle mýho počtu, jsme to mohli dát až tam k tomu druhému. Myslíš, že ne? A jak mám skočit na tohle, hoši, jako? Co tohle? To vůbec nejpá dobře, ta konstrukce. Tady nelítaj ryby. Ty kokot, lítaj. Ona mě dá zalímec, ta ryba, hoši! Já to úplně cítím, že mě dá zalímec ta ryba. Run! Co to je, piču? Co ti jebe? Co mám dělat jako? Nechápu. Střílí to do tohohle, tak jak mi to může ublížit jako? To půjdem tamhle jako do pra... Ej lidi, a tady musí být safe, ty vole. Takže míří to na mě. Safe, ty píčo! Hoď tu slepicu! Ne, ne! Ty vole, já jsem to aimnul, hoši! Vem to! Ty kokot! A není tenhle safe už na dvě aspoň? Když už jsme tak daleko, kurva!
Ne. Mám plán. To je piči, to je plán v piči. To je plán v piči! To je jako ten safe, jo. To je jako všechno. Teď ho projebu a musím to celý znova. Já to nebudu hrát, čet, nebudu. Dáme až prostřední, že jo? Seš debil? To není možný, ale! Ne, ty vole jebat! No ne, hocho, ne! Chtěl jsem dolar, ty vole, ne!